Nazdar lidi, tady Bazim a vítám vás u první epizody ze hry Little Nightmares 2. První epizoda skončila, jestli si pamatujete, tak, že jsme vysáli schopnost The Lady a teď se podíváme ale na druhý díl, takže nechme se překvapit, co nás všechno čeká. Jestli se vám video bude líbit, dejte like, jestli ne, dejte dislike, ale já to nebudu dál zdržovat a začínáme! Myslím si, že dvojka nebude o to méně zajímavější, jak byla jednička. Hraju Dead by Daylight Gaming, no jasně. Co jinýho, viď? Hraješ ty vůbec něco jinýho? Oh shit! Sorry. Kriste. Tak teď nevím, jestli jsem někdo jiný, nebo jestli jsem ten stejný, nebo spíš ta. Já to ani jde, bojde, že rovnám jasně, teď. V pohodě. Takže jak se tohle vlastně dobře takhle hrál, tady je něco žlutýho. Co to je? Nějaký oko, ježíš, to bude na nějaký achievement jako... To bude možná na nějaký achievement. Vezmi s sebou tuhle kostku. Po celou dobu hry ne, to vím, že nějaký hry mají. Televize asi nic. Ne, televize vypadá, že opravdu nic. A nevím, jestli jsem ta sama, ta Six. A nebo jestli jsem někdo jiný. Oblečením jsem určitě někdo jiný. Ale vypadá to opravdu hezky. Jako jednička, tak i dvojka musím říct, že vypadá... Opravdu hezky. Čau, Ante. Hello. Buď zdrav, pátek. Tyve, co to tamhle je? Můžu se tam jít podívat? Můžu. A nic tam asi není. Jo, kde to jsem? Že bych byl venku na to demo? Nebo jak se to jmenovalo? To je nějaká klec, dobře. Ty krásu, ta dvojka snad vypadá ještě líp než ta jednička. Hele, tohle půjde odevřít. Oh! Pojď. Tak. Šup. Jasně, takhle. Alright, alright. Já nevím, jestli jsem ten... Ta stejná... Postavička, ale nevidím důvod, proč bych nebyl. Ojojoj, co pak to tu máme? Tady nějaká bota, jasně. O, ježíš, tam jsou nohy, vidím nohy. Kriste, pane, co je tohle? To je jaký nějaká bota. Ne, tak já myslím, že to potom mám hodit, ale asi ne. Zajímavé. Kutku zajímavé. Kurňa, to prostředí, ale to je krása, tyjo. Ta grafika, to je fakt jako... Nice. Šup. Tam je to... Jo, aha. Za to brknu. A tam je to spadne, jasně. No, thank you. Jdeme dál, co je tohle? Jo, rozumím. To je tak pěkná hra, ty jo. Hop. To je moc pěkný prostředí, tohle venkovní, ty jo. V jednice jsme byli skoro celou dobu vevnitř. Až na konci jsme... Ojojojojojojojojoj. Sprint, utíkej, holka. Uuu.
Uf. Nice. Jdeme dál. Mě zajímá, co nás čeká tady venku. To je něco jako hra Limbo. Něco dá se říct, něco na ten způsob. Víceméně no. Little Nightmares. Takže momenti. Co pak máme tady? Aspoň, že je pátý, guys. Jaký jste měli týden? Já docela masakér, musím říct. V práci to bylo docela ostrý. Je strašně hard. Tohle je takový hodně jako na voko, fakt to vypadá pěkně. A je to velmi zajímavé. Hodně dlouho mě nechytla single player hra jako tato. Jak víte, jak já moc, nevím teda jestli víte, jak já moc single playerovej nejsem. Ale tahle hra je fakt super. Takže počkej, já nevím, ale jestli jsem dobře, dá se dostat tam nahoru. Co je tady, tohle vypadá, kdybych měl, mohl tudy vylíst. Jasně. Jo, chápu. Hop! Hop! Tak holka, pojď. Tady nějaká páka. To si myslím, že by mohlo být. Jo, aha. Dobře. Hop! A hop! Nice. Pěkně to skočila holka jedna. Ale opravdu nevím, dá se nějak přiblížit. O. Co to neskočím? Ta hra, ale ta hudba, ta hra po mně chce snad, abych to skočil. O! Jo! Možná ne. Možná ne. Tak jde to nějak slíst? Jo, aha, ok. Dobře. Tady to bude vyšplhat. Jo. To zase nám fašle, když koukat do zdi, nebo když mi ho kamoši grabnu. Nice! Good job. Jen tak dál. Jen si na ně posvít, na všechny. Susek. Hele, tady jsou nějaký boty. To budou od těch návštěvníků. To vypadá. Ty kráso, aha. Aha, tak toho jsem si vůbec nevšiml, dobře. Dobře. Chápu. Toho jsem si vůbec nevšiml. Jo, ale to je dost vidět, tyjo. Ježiš, kam jsem to jebnul. Šup. To je fakt krásný prostředí tohle. Jakože moc pěkný. Tamhle to asi nic, co? Ne, není to ani schovka dobrý. Šup. Aha, jasně, další pád. Takže tu jo, aha, tady jsou nějaký birtrapy. Ty krásy, kdo tohle má na svědomí všechno. Jo, ten budu potřebovat. Hova! Ty kráso, pěkně. Jdem dál. Ale další klacek tady je. Nevím, jestli to je furt to demo, ten plující ostrov, nebo co to vlastně bylo. Ty, byla tam, já to věděl, že tam něco takového bude. Jo, pozor. Pozor holka, co je tohle? Ty vás se, lej. O! Ty kráso, kdo tohle má na svědomí, kolik jich tady dal. Asi se vezmu jednu šišku sebou. Ne, snad už nebude potřeba. Hop. Hop. Píte. Oj. Pěkně. Hop. Ty, já jsem to málem neskočil.
To je to pěkný. O! To je nějaký domek, jo. To mě zajímá, kdo má na ten domek, na to domo, jo. Tudy to nepůjde, takže už vidím tamhle. Tam něco v tom je, a teď nevím, jestli to nějaká chtiplotina nebo nějaký jídlo. Tohle bude pálit, to je rozpálený, tam se mi asi úplně nechce. Takže i mimo domo budou nějaký gesti, co mě budou chtít si dát k snídaní nebo k večeři. Zkusil jsem to. Je to nějaký kido tam to snad? To je pěkný soundtrack. Vidím tu sekeru, vidím ji. Hop! Ty krásu, ty animace, to je pecka. Jdu ti pomoc. To je fakt nějaký kido, tyjo, kdo to je? Já to mohu taky držet. Tak teď už ji nepotřebuju. Neboj se, já ti neoblížím. To je fakt nějaký malý klučina, tyjo. Moc se mi nelíbí tamhle to na zdi. Cože? A to jsem si myslel, že se toho nepůjde chytit. Aha. Já nevím, jestli to je k ničemu jako vůbec. Chyce! Ale to... To stejně nevypadá, že by to bylo k ničemu. Počkej, kde jsem? Nahoru utíká, pojď sem, neboj se! Aha, dobře. Tak na to už sahat asi nebudu. Neboj se, já ti neublížím. Ojojojoj, někdo se vrací. Tam někdo držel, ale hele. Protože tam byl zabarikádovaný, že jo? Co to je? Co jsem to vzal? Equip collected hats in the pause menu. Aha, tak jo, hele, jsem ta Six Foot. Tak tohle je ostrý. Dobrý, jak to budu mít tuhle čepičku. Ostrá než mít. Takže tady jdou sbírat ještě čepičky, jo. No tak to je pecka. Ale ty se budou těžce hledat, si myslím. Je tam vyšplhát? Ne, nevypadá to.
to. Dobře. To asi nepotřebuje komentář. Ne, nedělej to! Pomalu, neboj se. Kde pak to je? Jo, sorry. Pojď. Rychle, utíkej. Utíkej. Rychle, utíkej. Už jde. Pojď. Pojď. Jdeš? Dobrý. Je v cajku. Jo, on chodí za mnou. Kdo jsi? Umíš to vylíz? Umíš. Pojď. Počkej. Ne, tak my to musíme odtáhnout. Pojď, zatlač. Tak. Máme kamaráda. A pojď. O Ježiši Kriste. Hele, tady to vypadá, že se sem bude něco dávat. A to něco musíme právě najít. Co tadle, nejde to odevřít? Aha, dobře, děkuji. Tak já jdu. To je pěkný mít kamaráda. Konečně mám kamaráda. Co je zas tohleto, tyjo? Jo, co to bylo? Byl to člověk, nebo to nebyl člověk? Nebo to jsou vysátý z té duše od The Lady, z toho demo, těžko říct. Že už zbyly jenom kořápky víceméně. Oh. On to vezme sám, jo, dobře. Potom mám šplhat. A tam je klíč. Aha. Já jsem z toho... Jo, dobrý, spadnul ten klíč. Super. Hele, už ho nemusím tahat sebou, jo. Už ten klíček jakoby mám. Pojď, klučino, pojď. Šup. A teď kam se dával ten klíček? Nevím úplně, jestli mám jít dolů. Doufám, že tam nikdo nečeká. Jo, tamhle. Jasně. Čeká, počkám na ní. Já jsem šel moc blízko. A ona to tam dala. Pojď. Ty krásu, jsme venku. Jsme venku, by mě zajímalo, kdy naposled viděl. Tyjo, to jsou stopy. Kdy naposled viděl. Takhle venek. Klučina, co tam byl zavřený. Tam se mi nějaký zvuky moc nelíbí. Tam někdo spí? Jo, aha. Tak pojď. To nedáme, ale to jo, dáme. Pojď, skočíš to. Potichu.
Ježiši Kriste, co to zase je? Ať skrce! Uteč! Uteč! Ježiši, cože? S puškou? Utíkej! Aha! Dobře, dvojka velice zajímavá. Utíkej! Kovej se! Utíkej, zabednu! Ne! Já nemůžu! Ty kráso, brutal. To je hodně brutal tohleto. Schovej. Pojď zabednu. On mě blokuje! Ty. Já musím z druhé strany, aha, jasně. Teda doufám. Kam? Tady, pojď. Ale to bylo těsný. Skoč! Dolu, tady dolu po to. Chce skvat po to. Doufám. Vlezneš. Musím otáhnout sem. Já můžu držet za ruku. Snad se sem nepodívá. Jenže on jde tím směrem, co jsem zrovna chtěl jít, tyjo. Aspoň, že tady je ta vysoká tráva. Sakra, to mají krásně udělaný, tyjo, zase. Fakt pěkně. Ne. To je líbí, tyjo, tato dvojka je značně těžší. Nebo spíš je tady víc jako hnedka na začátku takovýchhlech věcí. Tak. Dobře, ne? Já nevím, jestli to stihnu, tyjo. Pojď! Pojď rychle! Stihl jsem to. Ježiš, pojď, utíkej. Nebo spíš utíkej. Já
tě zachráním, slibuju. Doufám, že tady nebude čekat, ty jo. A, jsme venku. Tak pojď. Když já budu sníkovat, bude taky sníkovat? Nope. Já teď nevím, můžu dolů? Mi stačí jako odpověď? Nemůžu. Takže opravdu jako ty, já to nevím, jestli přeskočíme. Ne, dobře, tak to se přeskočit nedá. Snaha byla. Počkej, už to vidím, už to vidím. To pak je tohleto. Tak šup. Běž. Jak rychle to spadne dolů? Hodně rychle to spadne dolů. Rescue to call. Hej. Dobře. Super, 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 pojď, jdeme dál. Děkuji. Tam je další čepička, to vypadá, ne? Tom. Ale další čepička. Kaš. Ježiši, žlutá. No, ta se mi moc nelíbí. To tamto je hezčí, tato. To je super. Tak já jsem si vzal čepičku a můžeme pokračovat. Pojď. Kam jdeš? Ne, tam nechoď. Počkej, nechoď tam sám, nechoď tam sám. Já jsem měl běžet s ním. Ty jo, tohle, jaká šance, že tohle stihnu? Šplhej, šplhej, holka, šplhej. O, děkuji. Nahoru, nahoru, nahoru. Utíkej. Ježíš, do vody, jo. Nebo spíš do nějaký. Pojď se schovat sem. Tam se pojď schovat. Ježiši, OK. Tak tam se asi nebudu radši ponořovat. Jak musí zadržet dech, jo. Pojď. Je tohle ostrý. Bych se určitě chtěl potopit, jako v této bažíně. Stůj! Stůj! Jo, on je pak sejmul v té vodě. Tý krás, to jsem nečekal. Já ho musím asi... Můžu ho furt držet za ruku? Jo, můžu. Nechoď tam.
teď pojď. Jau. Já nevím, jestli to tam mám prolíst, ale jak dlouho, musím vyzkoušet asi, jak dlouho zadrží dech, jo. Pojď sem, pojď sem. Počkej, schválně. On nás viděl? Počkej, on se otočí sem. Teď se otočí zpátky. Dobře. Pojď. Ne! Oh! Jak se otočil rychle. Ty odsaď jo. OK. Já zkusím, schválně ho nebudu chytat. Jak na tom bude, jak bude sám, jak to zvládne. To docela zvládá, jo. Ty ajíčka tady nejsou tak blbý. Jo, on se takhle otočil, když šel, aha. Tady nemůže vidět. Jo, ty to vylejzáš jako tady, jo. Musím, potichu, potichu, kvůli těm vranám. Ty jo, nic jsme šli potichu, utíkej! Zabednu! Utíkej, utíkej dovnitř! Šup! Ty achievement. Bych se tam rád kouknul, jestli to dostal. Ale to nejde. Oko za oko. Jo, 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 jasně. Ty krása. No nekecej. Kam to plujem? To je mlha. Absolutně nic nevidím v té mlze. Ale jakože vůbec. Co je? O? To je televize, ne? Opravdu televize. Další, to je sama televize tady.
Ty kráso, co to je? Co to je? Nebo spíš kdo to je? O! Že by se začaly projevovat schopnosti od The Lady nějak? To jsou ty Shadow Kids, nebo jak tomu říkali ty jo. Nějak tak to bylo. Už to zase nevypadalo moc líp, jo. Ty krásou, OK. Dejít, jo, ono tam půjde asi. Počkej, a dejít úplně tamhle jako. Cože, tady to jde takhle všechno projít? Jo, ale tamhle je nějaká děura. Mě neříkej, že tady nic nebude. Tamhle už to nikam nepůjde. Tady na to taky nejde vylíst. Nejde no. Že by tady opravdu nic nebylo. To je nějaký nákupní centrum tohle, jo. Jo, hele, kadeřnictví nějaký, ne, hovno kadeřnictví, ty vole, mě zmátly ty židle, ty jo. Kuchyň, to je to úplně mrtvý, doslova. A to je hodně pěkná oblast tohle, to mě zajímalo, co nás tady čeká zase. Tamhle, počkej, tam... Není tady. A já se bojím, že tam někam spadnu, jak když tam půjdu. Nejde potom šplhat po tom lanu, ne? Takže tady to je zase, aby tam skočil jeden, to vypadá. Hop. Hop. A ne. Dělám na tom, vydrž. Ještě. OK. Jo, vydrž. Krása. Ale on je vejš. Jo. Počkej, to neskočím tohle. Uo. Cože, OK, tyjo, to skáče pěkně vysoko. A daleko.
Děkuji, děkuji, pojď. Spolu to zvládnem. Jo, počkej, tady jsem byl. Ale co to je zase? To jsou ty Shadow Kids nějaký, tyjo. To jsem tam něco četl, vůbec nevím, kdo, proč to je. Hop. Vůbec ne, nemám ponětí. Ale evidentně si myslím... že je vidím jenom já, kvůli tomu. Ojojojojojoj. To vypnout, nebo to mám projít jenom? Nějaká ulička. Cože? Takhle. OK. Ty krása, cože? To je ostrý. Až husí kůži z toho mám. Co tam je na konci? Není tam na konci to oko? Víš jo. Ty krása, to se začíná projevovat. Tady lady, tyjo. Hm, to bude něco, to bude nějak napojený s těma televizema, proto i v té vodě bylo tolik. Kolečkách, kde s tím něco dělat? Tak tady asi ne. Je to musíme odsunout, tamhle vypadá, že je škvíra. Ty hřiště jo, co? Obecně zvuky fakt super v týhle hře. Jo, aha. Pojď, kluku. Někdo se chtěl asi dostat mermomocí ven. No, není moc hezký obrázek. Tady se z toho čoudí. Co tohle má znamenat? Proč jako je to z těch jejich očí vidět?
Vůbec nevím, co to znamená. Já to budu muset, počkej, jdeš plhat na ty. Nejde. Takže já potřebuji tu myčudu asi. Ne, ale... Pojď, kluku. Aha. Je. Jo, jasně, to prosvítalo. A tam nejde? Jo, ale dobrý, už jde. Taky nevypadá zrovna dvakrát jako dobře. O! Op! Dobře, ty je to perfektní. Pojď šup. Někdo dupe. Někdo je nad náma, to vypadá. O. Já nevím, proč jsem třeba skočit sem. Děkuji. Pojď dovnitř. Počkej, jde a jo, už tady nemůžu si rozsvěcet, tyjo. Předtím to šlo F-kem, protože měla u sebe. Asi ztratila. Docela scary. Co s tím, ne? Tady asi nic. Ten mičuda a ne, to je tato teda. Bacha! Tady jsou taky pastě, tyjo. Ale další tam byl někdo. Tady je víc toho kontaktu, tyjo. To je taky nějaký kido. Mě zajímavé, jestli se jí začnou pojevat nějaký... Jo, oh, já do toho naběh. Dobře, to je velice zajímavé. Jo, tady je pas. Druhá. Ježíš, tady jich bude, když vidím tyhle ty. Jo, kdo to je? Ježíš, co je tamhle to? Aha. Huh.
jestli to udělali všechno tyhle ty děti, tyhle ty pastičky. Proti těm třeba. Počkej. Je to papír jenom. Pochybuji, že to papír spustí. Počkej, nechoď tam. Počkej, se mi nelíbí. Kde vzít ta knížka? Nejde. Tady se mi nelíbí zase nějaká pasta. Ne, není jo. Je, ty kráso. To je brutal tohle. Tě to navnadí všechno, tyjo. Myslím, že jsem umřel snad na všechny pasti, co tady zatím byly, tyjo. Myslím si, že jo. Co je tohle? Jo. Aha, tak tohle asi... Ježiši, jdi tím chybí kus hlavy. Ne! Oni ho unesli. Dobře. Tak tady už budeme zlí. Proč se tohle hejbe tady? Já jsem to nestihl. Mě viděl. Tady už teda nebudeme kamarádi. Tak pojď. Hele, dáme mu ještě pro jistotu. Já tohle si asi můžu nechat, co? Tak co, někdo další? Vraťte mi kámoše! Je, mě to vzalo taky, to je škoda. Já nevím, jestli potřebuji toto, nebo jestli tam ten den nabejtnou na tu past. Ale já ho nalákám. To je dobrý, v jednice žádná takováhle interakce nebyla, tyjo. Ježiš, on tady žábu měl rozpitvanou, co to je tohle zase? Zatvory. Tam je na klíč. Vraťte mi kamaráda. Aha. Ještě nějaká učitelka, teda. Víš, tady jsou ty žáci. Cože, co to je? What? Ona mě viděla. To není možný.
Tam je klíč nahoře. Krás, tady je to samá past. Tady to je úplně plný pastí. Je dobrý, že už tady ten klíč nemusím držet v ruce, no, že si ho dá do kapsy. To je fajn. To je opravdu jako pěkné. Tady už asi nic není, vidíte? Ne, nevypadá to. No třeba hlavně ten klíč. Ty vole, tohle máme jak prolíst, jako. Na mě sežere, ty cože? Na mě sežere, jo. Ty kráso. Tam vůbec jsem neviděl, kudy mám jít. Vůbec nevím. Že bych počkal, až bude trošku dál. Kde mě vidí? Kráso, kudy se má jít? Ty jo, tam. Tak to nevím. Nebo že bych měl jít ne za tam tím, ale projít to zase kudy. Tady tma, tady mě uvidí, si myslím.